Sledovat kvalitu ovzduší na světelném panelu v centru města mohou nově občané Otrokovic. Kromě aktuální teploty a času se na monitoru vystřídají údaje o směru větru, vlhkosti, koncentraci oxidu dusíku, oxidu uhelnatého i polétavého prachu. Já si myslím, že to, co motivovalo instalaci této monitorovací stanice, je hlavně ten negativní přínos dopravy pro ovzduší v Otrokovicích, pro takovéto lokální znečištění, takže tato monitorovací stanice je koncipována hlavně na znečištění, které pochází z dopravy. Monitorovací stanice se nachází mezi budovami městského úřadu. Ten výstup z monitorovací stanice, jaký ten nejviditelnější, je na jižní fasádě hlavní budovy městského úřadu v Otrokovicích, to znamená svítí jakoby do náměstí směrem na Otrokovickou besedu. Na tomto panelu se zobrazují průměrné hodnoty, které jsou naměřené jednak co se týká koncentrace oxidu dusíku, dále je sledována koncentrace oxidu uhelnatého, koncentrace polétavého prachu ve frakci 10 mikrometrů, to znamená frakce PM10. A pak už jsou tam zobrazovány meteorologické hodnoty, to znamená vlhkost vzduchu, případné srážky a směr větru. Tak město trvale si uvědomuje, že průmysl v Otrokovicích hodně rozkročený a samozřejmě občané mají problém s tím, že leckdy máme tady problémy se vzduším, s zápachem a my chceme jim dát co možná největší nebo nejširší informace o tom, jaký je aktuální stav, takže proto jsme se rozhodli monitorovat ovzduší a dnešním dnem nebo v tomto týdnu došlo k instalaci monitorovacího zařízení, které je na jižní straně budovy městského úřadu. My samozřejmě vnímáme, že také tento problém je hodně aktuální na Baťově v místní části a budeme usilovat o to, aby další monitorovací zařízení bylo také na senioru, na C-čku zase z té jižní strany, aby občané, kteří bydlí na Baťově, měli také přehled o aktuálním stavu ovzduší. Ta stanice byla spuštěna do provozu, řekněme zatím zkušebního, to znamená ten výstup, ten nejviditelnější je vidět. To, co zatím není vidět a budeme vlastně teprve dodělávat, je výstup na webové stránky města, kde potom budou vlastně podrobné informace k dispozici po celou dobu budou archivovány, takže bude možné, tak jak to bylo dřív, vlastně se podívat i na nějaký vývoj, na tendence a podobně. Bude možné to tam zobrazovat jak v tabulkovém provedení, tak v grafech. Stovky nových růžových květů ozdobí centrum Otrokovic. Na náměstí 3. května totiž zahradníci z technických služeb začali s výsadbou odolných rostlin pro venkovní výsev. My sazujeme růže, nahrazujeme vlastně původní zeleň. Tady, jak to rostly spíreje, které nebyly příliš vzhledné, tak vysazujeme moderníma odrůdama růží, aby to město bylo, vstup do města byl krásně kvetoucí po celý rok. Podle zkušenosti z Lonska, kde jsme vysazovali na zkoušku asi 50 keřů růží, které nám pěkně kvetou, tak vysazujeme nové odrůdy, které jsou odolné vůči nejdůležitějším chorobám růží, to znamená černí růžové a padlí, a bohatě kvetou v podstatě začátku prázdnin až do konce léta.
Další dřevěné plastiky se objevily v Otrokovicích. Tentokrát se místní umělci rozhodli ve spolupráci s městem vyzdobit park před poliklinikou. Skupina sochařů a řezbářů z občanského sdružení Rozumění pokračuje ve své snaze zaplevelit toto město sochama, a protože už v parku před společenským domem se nám takřka žádná nevěde, aby to zase nebylo moc na sílu, tak jsme se vydali sem směrem k poliklinice a letos tady instalujeme 5 plastik. Uvidíme, jak bude město vstřícné další spolupráci, eventuálně by se to dalo kolem toho vorotrysku tady dokroužit. Není to jediné místo, kde plánujete postavit sochy? Jsou i další? Ano, máme takový soukromý. Mimo město chceme, jak jsem říkal, zaplevelit sochama ještě pozemek pod mojí chalupou, kde bychom udělali takzvaný žlutavský skanzen. O víkendu se na modelářském letišti pod Bělovem rozloučili se sezónou modeláři z Otrokovic i širokého okolí. K vidění byly nejrůznější modely, které brouzdaly nebe nad letištěm. Počasí všem přálo, a tak se nyní podívejte, jak si modeláři i diváci užívali závěr sezony.